Čauko lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám tě u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na napínací kladky na mojí E46, jelikož to hřachtá, tyhle, jak stará řechtačka úplně, když si dáš kartičku do kola, do špic, tak je to fakt hnus. Každopádně máme koupenou tady sadu, tu budeme dávat tady do auta. Jedná se o vlastně napínací kladky, které jsou tady na té straně, na té pravé, ne na té levé. To uvidíme, jestli tam ta napínací kladka bude špatná nebo ne, protože toto je taky napínací kladka, která není v sadě. A ta napínací kladka, kterou já mám, tak je tady. No, každopádně. Odsaď už je pěkný přístup, ale ještě lepší bude, když oddělám tady tenhle ten buzzmakt. To je vlastně plast, který je před chladičem, je to takový pouzdro, jak kdyby. A to se dá oddělat, aby tam byl podstatně lepší přístup. Každopádně auto jsem nechal stát přes noc už v garáži, aby to vychladlo a bylo to pěkně studený, protože když je horký, tak akorát si tak popálíte ruce. Tak vlastně vrtulu máme venku, ta drží jenom jednom šroubku a tady tom cvočku. Pak to drží už jenom dole jako zaháknutý a dva konektory po levé straně a tady napravo je podtlak, myslím. Takže na to, abychom pokračovali, tak sundáme ještě tady tohle sání, co vede do EGR ventilu. Tak, teďka potřebujeme sundat vlastně řemen tady z téhle napínací kladky. To znamená, že tam dáme ořech, je to 16, zatlačíme ji takhle dolů a ten vlastně řemen se nám vypruží. Takže my ho pak takhle krásně stáhneme a pomalinku dáme zpátky. Tak a potom další napínací kladka je tady. Tam je vidět, je to top, je to 24 a to samé vypnu, půjdeme nahoru a stáhnu řemen. Pacha na prsty. Stávám se do prekérní situace, kdy nemůžu vlastně sundat tady tuhle napínací kladku. Ta první, co jsem vlastně odšroubil, ta mám tady na zemi, tak ta šla v pohodě, ale tady si mám problém. Nemůžu dostat odsaď vlastně za tu 24 tady, tak nepovolím ani tady tu mantici, ani zezadu ten šroub. Tak jak je to tady, vlastně tady je šroub, tady je takhle šroub, tady je ta matice, tak to nejde vůbec povolit. Proč to sundat? Tak to z toho důvodu, že vlastně tady je šroub a ten šroub překáží si tím. Tenhle jsem bych ještě povolil, ten je tady, ale tady ten, co je tady, tak je tady zatím. Což podle tady téhle napínací kladky, co jsem měl v ruce, je dobrý, ale tady není místo. Já prostě nedám imbus semka tady, abych s ním nějakým stylem točil. Takže proto musím sundat tuhle napínací kladku, která už teda jako má vůli a je to to, co řechtalo jako kráva. A teď se dostávám k tomu, jak to sundat. Měl jsem návod, že Boris vlastně semka navařil pičku a povolil to, ale stejně povolím jenom tohle a byl jsem můj asi jiný plán, než tam strach svářečku, je, že to flexou vezmu tady a tady v tom krčku a jenom přiznu vlastně krčku a dostanu se na oba dva. Tak sice máme povolenou vlastně celou napínací kladku, ale my ji odsaď nedostaneme ven. Jmenu je zaklíněná mezi motorem a co to je, altíkem. Takže my musíme sundat altík, který drží tady nahoře na šroubu a pak tady dole. Tak je vlastně
jo. Tohle se vlastně tady prosune, prosune se do tohohle a se zadu se kouká. Takže já teďka můžu najít šroub ze zadu. Povolí to, vytáhnout to ven, šroub tady prosu, vytáhnout to ven. Takže jsem se dostal do bodu, kam jsem ani nechtěl. Musel jsem sundat LG, která posilovač a pak teprve se dostanu na ten šroub, na ten napínací kladce. Stále napínací kladka tady protáhla dozadu. A ona tam asi blbě jde vidět. Ale tady ta bakula, čat, tady tahle bakula, tady ta tok. Tak to je vlastně ta napínací kladka a zezadu tady je ten šroub a to vypadá na desítku. Mám štěstí teda, že šrouby jdou povolit velice snadno a tím pádem se to dobře dělá, ale i tak je to celkem ta trest. Napínací kladka je venku, hurá. A je to tam, jako takhle, na jednu stranu je to za trest, na druhou stranu bych řekl, že celkem ještě v pohodě. Teda v pohodě do té doby, dokud v pohodě sundáte všechny šrouby a nemáte to zatuhlý. Můžeme nasadit novou, zkompletovat a startovat. To je OK, máme složeno. Tak máme vyměněno a auto předjakný. Ještě se vrhnou teda na výměnu oleje, protože to se asi dlouho taky nedělalo. Takže jsem slyšel, že tam něco cvakalo, já si myslím, že to bude něco jak hydroštelí nebo něco takového, že to prostě bude cvakat nahoře. Takže ještě vyměním olej a třeba to bude OK. No a pak nalakujeme nárazník v nějakém dalším videu, nebo necháme nalakovat nárazník v nějakém videu. A doděláme nějaký pár drobností, ještě mě čeká technická, musíme se podívat i na ruční brzdu, která nebrzdí. No a jdeme na technickou. No a po technické auto bude k prodeji, takže já čekám tak měsíc a auto může jít. Po zahřátí a projetí je to dobrý. Okay. Tak jsme na konci tohoto videa, já doufám, že ti tenhle jsem viděl návod, jak vyměnit tuhle sadu napínacích kladek a řemene pomohl. Auto jsem projel po zahřátí, něco jsem najel, natankoval, blablabla a auto je v pořádku, tak jak jsem mohli slyšet. Jo, je to prekérka, řezat se to nakonec teda nemuselo, protože ono stačilo vlastně tu klapku jako držet kdyby vyhlou a potom to vyšroubit. Každopádně to jsem nevěděl, když jsem se díval na net. Všetci píčo, čurp to, vole, jinak se tam nedostaneš. Samozřejmě nikdo ti neukázal, že musí jít altík, vole, s posilovačem pryč. Nebo s tím. A no, každopádně jsem to zvládl. Řezat se to nemuselo ve finále, ale prostě tak jako tak musíš oddělat ten altík s tím posilovačem. No, hele. Zvládli jsme to, práce na odpoledne. Takže já ti děkuji za zhlédnutí tohoto videa, doufám, že ti video návod pomohl. Určitě mi hoď komentář, like a odběr a u dalšího videa budeme dělat takový další se repetičky. Mějte se pěkně, čau.